Takže nazdar lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska tu máme zase video z OMSI 2. Jsme dneska na mapě Fiktivní Unhošť a jsme tady s autobusem SOR CN12. Je to klasická sorka od Sluidy, takže je bez jakýchkoliv úprav. Je tady dokonce i máme ho dneska tady i s tím základním repaintem, který je v tom k tomu autobusu základně přibalen. Je to autobus, je to teda repaint společnosti Busline. Sice se tady do toho Unhoště asi úplně nehodí, ale mně se ten repaint líbí, takže proč ho sem nevzít. Já už mám všechno nastavený, jenom si nastartujeme autobus, odbrzdíme, zapneme si topení, protože je dneska venku trošku zima, takže si zapneme topení a můžeme vyrazit. Máme za nějakých 19 minutek odjezd, jinak to jsem neřekl, jedeme linku 218 tady z náměstí v Unhošti do Trněné Bezděkov, takže jdeme na to. Takže máme za 2 minutky odjezd, takže si autobus nastartujeme. Už si můžeme aj zavřít dveře. Tak, kdo by z vás nevěděl, nikde tady nemáte ten váš jízdní řád papírový, takže můžete si ho vytisknout tady na tiskárně, to znamená dáte menu a tady tisky. Pak si ho odejmete z té tiskárny a už se vám tady objeví na takovým držáčku. Takže taková věc, kterou jsem já třeba předtím nevěděl. Nicméně, my si už můžeme nastartovat autobus, zapneme si topení, pokud se nemýlím, tak musíme dát tohle tlačítko dolů, to znamená, že chceme teplý vzduch a tady je topení pro cestující vzadu. Tak, už vám můžu zapnout kameru. Dneska tady máme teda manuální převodovku, protože tenhle autobus je osazen teda manuální převodovkou. Aha, neměl jsem ho zabržděný, pohoda. Takže dneska budeme jezdit s manuálem, tak snad mě to nikde nechcípne. Tak, vyrážíme teda pomalu z Unhoště. Tady nabereme nějaký lidi. Je, dobrý den. Dobrýčko, pane šofér. Dobrý den přeji. Tak ještě počkáme, ještě tam někdo pořád chodí. Dobrý den přeji. Za necelou půl minutku jedeme. Tak, vypadá to, že už nikdo, takže si zavřeme dveře a jenom počkáme pár vteřin teda do odjezdu. No, takže jak jsem říkal, tak pojedeme linku 218. Je to krátká linka, nebo krátká, cca na těch 20 minut, tak podíváme se, jaká je tam jízdní doba, jenom rychle. No, 20 minutek, takže paráda. Tak, my už můžeme vyrazit, takže si odbrzdíme. Tak, můžeme si přepnout a příští zastávku. Příští zastávka je té restaurace Slovan. Jak už z názvu téhle mapy vyplývá, tak je to fiktivní mapa, ale mapka je fakt velmi pěkně zpracovaná. Ostatně to uvidíte sami. Někdy si ji projedeme i v druhém směru. Mapa té obsahuje jenom jedinou linku, to je linka 218. Nevím úplně, jestli autor na ní pořád pracuje na té mapě, jestli ho třeba plánuje rozšířit nebo tak, to vůbec netuším. Ale jako mapa je fakt pěkná a na to odreagování tak je úplně parádní. Je to taky jedna z mých nejoblíbenějších map. Přemýšlel jsem, jestli semka vezmu dneska crossway, nebo jestli to dáme s tou sorkou, ale je pravda, že sorky už se na videích úplně tak neobjevují, aspoň co já jsem nějak tak pochytil. Ono už je to model vydaný v roce 2014, takže model má
teďka už 9 let. Nebo bude mít teda 9 let. Dobrý den. Dobrej. Taky si pamatuju, že předtím vlastně byl ten SOR C10,5, teď nevím, 10.5. Doufám, že to označení říkám dobře. Tak to byl vlastně předtím jediný SOR, který se dal krásně jako řídit v tom OMSI. Pak přišel tady ten pack SOR CN12 a v tom packu je teda ještě SOR BN12, což je třídveřová varianta. A byl to velký posun dopředu oproti tomu staršímu SORu. Takže plno vychytávek, je tu třeba i tablet, přes který si můžete nějaký věci dokupovat. Tam jakoby v nějakým tom shopu, třeba poklice nebo informační panel bustek pro cestující. Můžete si vlastně to kupovat za takový body, který dostáváte za každého cestujícího, který nastoupí. Takže je to zajímavý poměrně, bych řekl. Jo, takže s tím autobusem prostě musíte jezdit, když si do něho chcete něco koupit. Třeba ten informační panel je docela pěkný. Ten je, myslím, hned za řidičem, nebo ne. Nebo u zadních dveří někde. Jo, kolem zadních dveří je ten informační panel. Ta obrazovka toho informačního panelu, takže to je taková zajímavost. Pak říkám třeba nějaký ozdobný poklice nebo něco. Vím, že tam je dokonce tuning, jakože výfuk, ale jenom koncovka výfuku, taková ozdobná, ale to nevím, proč by si tam někdo dával. Jo, tak ty jedeš taky dobře. Tady máme stopku, takže zastavíme, tak jak máme. Vpravo nic nejede. Tak, někdo nám chce vystupovat, takže otevřeme zadní dveře. Zdravíčko. Zdrav pánu. Zadní dveře mají hezky výstražní znamení a funguje to tak, jak má, to znamená, když držíte, tak výstražní znamení pořád zvoní, jakmile tlačítko pustíte, dveře se sami zavřou. Takže paráda. Jinak o jediné takové pořádné modifikaci na tenhle autobus vím jenom snad o pražské verzi SORu BN12, kdy ten autobus, vlastně třídveřová varianta, tak měl hlavně teda oproti té původní verzi, tak tlačítko, sjednocený tlačítko na oboje zadní dveře. V tom původním modelu máte tři tlačítka na troje dveře, každý tlačítko na jedny dveře, takže tam to dávalo víc smysl, třeba i poptávka dveří tam dávala smysl a byla to jako super verze, no. Nevím teď od jakého je to autora, ale určitě bude dostupná ještě pořád na internetu ta pražská verze. Každopádně tady ty sorky jsou pěkný a jezdí se s nima dobře, i ta manuální převodovka v nich funguje relativně dobře. Takže i když teda trošku krátký zpřevodování, hlavně ta šestka, tak jedu 60 a už točím nějakých 1100, no, skoro 1100 otáček. Ale jako jo, jezdí se s tím fakt pěkně. Na ty příměstské mapy je to úplně parádní model. Pocit, že jsem nepřehodil zastávku. Tak
Tady máme zastávku takhle zajímavě tady v té mini křižovatce. Chtěl někdo vystoupit nebo ne? Jo. Dej den. Tam se jen dolíste. Tak, nabrali jsme cca 2 minutky zpoždění, takže nemusíme nikde čekat. Přepneme si zastávku. Je to tady poměrně kopcovitý a ten autobus teda nemá úplně výkon do kopce, i takhle při vyšších otáčkách. Jo, teď jsem měl třeba plyn na podlaze a moc to jako nejelo. Ale stačí to. Tady to maličko rozjedem. Tady máme kruháč, ale my tady můžeme jet takhle s kratkou. A nic tam nejede. Tam jsem teda vletěl trošku rychle, to je pravda. Braškov, Kostkánka. Další zastávka, Pletený újezd. Jak asi jste si všimli, že trošku ten komentář zaostává, ale upozornil tam jeden sledující v komentářích, že možná až moc komentuju ty videa. A já jsem se nad tím pak tak jako zamyslel a je pravda, že někdy jsem se snažil vymyslet prostě, co prostě budu říkat, jo. Nemám tady nikde žádný skripta, že bych jako to měl celý naskriptovaný tu mluvu, takže to vůbec. A přemýšlel jsem někdy, co mám teď říkat, jo. A bylo to takový na sílu občas, takže teď budu komentovat tak vždycky, když mě něco napadne. Hlavně si budeme užívat tu jízdu, to si myslím, že je hlavní tady, takže jestli vám to taky takhle vyhovuje, tak rozhodně dejte vědět. Asi je pravda, že když to budu takhle hezky v klidu komentovat a v klidu pojedem, tak to bude lepší než nějaký na sílu namluvený video. Tak tady nesrazit tu lampu, ale hezky si najet zároveň. Dobrej. Dobrej. Jak vidíte, tak ta mapka je taková plná detailů, fakt je to kolem té hlavní silnice udělaný jako pěkně. A máte tady i docela potřebujete jako malou rychlostí, no, takže občas ty mapy jsou ty silnice všude tak široký a jsou takový všude jednotvárný, že prostě vám vůbec nevadí, když tam letíte 70-60 s tím autobusem. A pak je to takový
nereálný všechno, ale tady je to prostě takový hezky zpracovaný a zároveň úzký silničky, takže jo, tady třeba taky teď jedu 65, ale tady mě to vůbec nevadí, tady jsme mimo obec, ale v té obci jste sami viděli, že jsem místama jel 30-40, takže hlavně teda v tom Unhošti, tam to bylo, tam je to hodně úzký. Tady zpomalíme, protože tady bude prudká zatáčka doprava. Tady bude taková nepříjemná křižovatka. Zároveň si teda podředíme, protože nám padají hodně otáčky. No, teď mám třeba nohu úplně plyn na podlaze a prostě ten autobus moc nezrychluje, takže je potřeba ho držet ve vyšších otáčkách. Tady je ještě teda zastávka, tady na znamení, takže přejedem, ale tady je nepříjemná křižovatka. Doufám, že tam nikdo... No, dobrý. No, když se tady potkáte s autem, tak je to tady docela nepříjemný. Jak tady ty bílý stromy, doufám, protože my jedeme v zimě, jedeme, nebo podle aktuálního data, ale asi to nebude úplně dobře, že tady mám ty bílé textury na těch stromech, takže tam asi mám nějakou chybku, tam mě asi něco chybí. Tak, tady jsou místní pekárny, takže tady taky zastavujeme, máme zastávku. Tady ta zastávka je taková poměrně nepříjemná, protože vyletíte vlastně z toho kopce za tou nepříjemnou křižovatkou a tady vlastně pod kopcem hned takhle zastávka na vás vykoukne z toho oblouku, takže poměrně nepříjemná zastávka. Tak tady vlevo je zámek. Toho máme taky zastávku, tady ještě přejedeme železniční přejezd. Tak, svítí bílý světlo, takže bychom mohli 50, ale tady je takový nepříjemný zhop, vlastně. Takový nepříjemný přejezd, že prostě přes něho nejde víc jak 15 za hodinu jet. Tady máme velkou zajímavost. Tady my vlastně jedeme, tady je jeden ostrůvek, jedeme tady doleva a vidíte tam blikající semafor pro auta. Nás tady normálně zaregistrujou ty čočky, které jsou tady před náma. A řídíte se tady podle čoček, takže dobrý den. Pořád semafor bliká oranžově, takže auta můžou hezky projíždět. Máme na čočkách máme stůj. Ale v moment, kdy se teďka, jo, pořád semafor bliká, ale v moment, kdy se tady posuneme takhle k té čáře, zastavíme, tak za chvilku nám čočky padnou na volno a máme volný průjezd. Už to hezky padlo. Tak, teď mají auta červenou, můžete vidět, že v zrcátku auta stojí, ale tady taky auto zastavuje. Jo, vidím v zrcátku, že má červenou. A za chvilku jim tam zase padne ta blikající oranžová, takže úplně superová preference autobusu. To jsem jako upřímně ještě neviděl. No. Takhle někde u nějaké obce malé, to se fakt nevidí. Ale je to úplně superový nápad, takže to když jsem viděl právě poprvé na téhle mapě, mě takový detaily strašně baví. Tak jsem si říkal, tyjo, tak to je paráda prostě. Fakt dobrý nápad. Tak, tady teď máme takový dvě zajímavý odbočení. Hodně prudký odbočení. Tak, musíme si tady trošku nadjet. Tak, čumákem tady přes tu trávu. A tady je to jako, tady to bylo v pohodě, ale teď je tady nepříjemný odbočení doleva. Jde se tady vytočit i s 15 metrovým
nebo teda respektive 14,5 metrovým krozvojem, ale musíte tady fakt hodně napřesno a chudáci lidi, co by seděli na těch lavičkách. Tak, my jak napravo, tak a tam jedou auta. Jak napravo, tak nalevo máme ty sloupky, takže nevidíme skoro nic. To jsme asi mohli. Počkáme ještě i na ten Renault. Oni tam mají asi nějaký omezení rychlosti, protože tady jedou pomalejc. Tak, tady nic nejede, potom Clio jsme hned mohli. Dobrý, tam auta jedou až dál. Tak, nepřepli jsme si zastávku, takže tady jsme u místní školy. Tak, máme 2,5 minutky zpoždění, no, pěkně. A jak vidím, tak nějaký fonty mám asi trošku špatný. No, nevadí. Na funkčnosti to neubírá, takže. Takže tak. No a následuje naše předposlední zastávka. To je Trněná u Zvonečku. A kámo, tak ty jsi mě mohl... tak dobře, zacouven maličko, můžeme do té křižovatky. Tak. To jsem si teda mohl všimnout daleko dřív. Tak, tady není žádný ostrůvek na téhle zastávce, takže tady si najdeme takhle mimo silnic. Pomaličku a zastavíme co nejblíž toho označníku. Tak, nikdo nenastupuje, takže otevřeme jenom zadní dveře. Podíváme se ještě zvenku na ten autobus. No, takže prostě fakt pěkný model. A i animace dveří jsou prostě pěkný. Zvuky, všechno, prostě ten autobus je fakt dobrý. Tak, vrátíme se zpátky do kabiny. No a následuje naše poslední zastávka. Trněná Bezděkov. Takže přijedeme s 3minutovým zpožděním cca. Tady to můžeme trošku rozpálit, protože tady máme konec obce. Nevím upřímně ani, jakou maximální rychlost má tenhle autobus, ale 70-80 z kopce valí, takže to je pohodička. Tak, tady maličko jen zpomalíme za chvilku, protože tady je prudší zatáčka, no a za tou zatáčkou nahoře už je zase obec. Tak, tady budeme mít za chvilku
dva takový nepříjemný retardéry. Takový ostrý. Tady je zóna 30, takže... Tak aj pojedem. Je vlastně, jo, dva jsou tady. Dva retardéry, no. Říkám to dobře. No, sice nepříjemný, ale... Nebylo to tak hrozný. Tak, tady máme ještě jeden, no a tady na takovým náměstíčku máme konečnou zastávku. Tam už dál mapa nepokračuje, tam rovně. Takže tady se takhle otočíme. Budeme se zase snažit co nejblíž. Zároveň ale tak, aby jsme nenajeli na obrubník, což si myslím, že najedem. No, ne, bylo to tak. Tak, na zadní dveře, co nejblíž obrubníku. Takže jsme dojeli v pořádku, měli jsme cca 2,5 minutky zpoždění. Ale to asi není nic, za co by mě měli zavřít. Tak, já si tady většinou najíždím tady k těm popelnicím. Ale necháme to asi tady. Já to jenom trošku srovnám ještě k tomu označníku. Trošku zacouvu. Tak, takhle bychom to asi mohli nechat, protože podíváme se, jak je to za náma. Ale myslím, že jsme u té křižovatky. No, ještě máme, ty, ale jsme daleko od obrubníků. Tak to ještě srovnáme, ne? Pravda, že já tam moc nevidím teda, no. No, to je lepší. Tak. Nechal bych to asi takhle. Takže zabrzdíme, vypneme motor, vypneme teďka to topení, otevřeme si přední dveře. Tak jo, tak to by bylo teda z dnešního videa všechno. Já vám děkuju, že jste tohle video sledovali, pokud se vám líbilo, dejte samozřejmě like, pokud nechcete, aby vám nějaký příští video uniklo, tak dejte samozřejmě i odběr. Takže já vám ještě jednou děkuju a to je pro dnešek všechno. Mějte se zatím, zdarec.